ty, co neslyšeli ten náš anglický podcast, nebo neposlouchali ten anglický, tak vlastně jak to? Jak to, že jsi všude zdejší? Odkud tohle to plyne? No, tak já jsem vyrůstala v prostředí, kdy jsme hodně cestovali, takže vlastně já a moje sestra jsme made in China, že jsme se narodili v Číně, v Pekinu a potom jsme tak různě bydleli na různých místech v České republice, když jsme se vrátili z Čech. Moje mamka je z Ostravska, otec je z Vysočiny, pak jsme byli chvilku v Praze a pak jsme byli 4 roky v Rusku. A potom jsme se vrátili zpátky a studium jsme prodělali v Praze, ale vlastně v 7 let zpátky jsem pracovně vycestovala do Spojených států amerických a tam jsem jako doteď. A vlastně tím, že v tom dětství jsme tak jako pendlovali, vlastně nejsem narozená v Čechách. I když rodiče bydleli v Praze, tak vlastně nikdy jsme se jako necítili jako Pražáci, protože to zázemí nebo ta rodina byla jinde. Takže takový ten pocit jako domoviny nebo domova jako v určitý jedné lokalitě vlastně jsem nikdy nezažila. A jak je to teď teda v Evluzianě? Nebo si pořád jako global citizen se spíš cítíš? Já se pořád cítím tak jako global citizen, no, jako kdybychom se přestěhovali. Já to teda tady v Louisianě mám moc ráda, jo. Tady je taková hodně přívětivá energie, jo, jako já jsem to nikdy nezažila a cítím se tady tak jako v takové peřince, jako energetický, příjemný. Takže mě je tady příjemně, vlastně poprvé v životě mám dům. My jsme bydleli v Praze v paneláku. A i když jsme jezdili za rodinou na Vysočinu, kde měli baráček vlastně v přírodě, tak většinou to byl prostě panelák a já nejsem úplně jako městský panelákový typ, takže teď mám baráček s takovou jako zahradou, ne zahradou, to spíš takový jako lesopark. A prostě je to tady jako příjemný, no, takový Takže člověk ty tranquility. nejsi kavárenský povaleč, ty jsi spíš jako taková to děvče do té divočiny, jo? Já se ráda poválím i v kavárně, Tak. ale jako ten ruch toho města, ten asfalt, ta určitá jako špína prostě v takovém tom městském typu, ty města jsou takový jako ulepený, jo. Jo, no, zvláště pro toho, kdo pracuje s energií jako ty, tak to dává smysl. No, i tak jako energeticky ulepený, že a člověk musí tu auru jako kompresovat, že jo, s těma lidma. To, když člověk je jako v té přírodě, tak se může dovolit tu expanzi, dovolit se trošku jako rozprostranit. A já, jak pracuji s tou kvantovou energií, tak jako být v té kvantové polívčičce prostě pěkně si jako rozplácla, tak mě to jako vyhovuje. A když jako jedu Fascinující. do velkého města, vlastně je to je tam i takový spěch, i když třeba přijedu do Čech, do té Evropy, tak je to takový, ta energie je taková jako spěchající. Takový. Já teďka jsem v té Louisianě, tady je to takové, jako se tomu říká big easy, jo. Ono se tak jako táhne. Zpomalit. Já jsem jako docela akční, jo. Veronika Kubátová má ty typy, tak já jsem vlastně Jo, Hekaté, což je je to taková takové jako dobrý. od postarší odnož od Artemis, že to je ta divoženka, no, lesní. To dává hodně smysl, jo, i s tou energetikou, jo. Ty jsi Hekata, dobrý. Takže No. chápu, proč máš radši ty otevřené prostory a Hory, lesy, hory, lesy a tak, hory. jo, to dává smysl. Hele, jak ty jsi se teda dostala vlastně k té energetice? A tak naše mamka vlastně k té energetice vždycky měla blízko.
Takže jsme v tom tak nějak vyrůstali, různý prostě čakry a kameny a mamka je takový jako mix od všeho, prostě buddhismus a práce s energií, ezoterika, tak hodně studovala tady tyhle ty věci, takže jsme k tomu měli blízko. Vlastně i když jsem měla v dětství zdravotní problémy, tak jsme hodně byli po léčitelích a tak. A vlastně jako dítě jsem měla určitý jako zdravotní problémy, který jsem řešila, takže energeticky jako citlivý, takže problémy se žaludkem, exomatik prostě. A jo, jak nasávat ty emoce, empat. Jsem to řešila a byla jsem u kartářky jednou, prostě nějak taky jako takový nějaká dobrá kartářka, tam musíš jít, že jo, tak jsem tam šla. A ona říká, že nemám jako žádný vrozený jako problémy, že to je všechno prostě psychosomatika a prakticky mi doporučila EFT a my jsme v té době jsme s mamkou jako byli rodině, probíhaly nějaké velké změny, tak jsem řekla, že když tam půjde, tak tam půjdu taky, taková jako podpora. Tak jsme tam šli a tam vlastně jsem začala jako hodně čistit tu vnitřní, jako ten vnitřní emoční svět a potom jsem se dostala náhodně na holotropické dýchání, jo. Bylo taky jako tady to je skvělý jako lidi práce s energií, jako tam musíš jít, ne, jako na doporučení, že jo, tak jsem tam šla a oni mě vlastně nechali dělat holotropní dýchání, aniž by mi o tom něco řekli. Já jsem vlastně v té době vůbec nevěděla o holotropním dýchání nic. Ani jsem nevěděla, jako, že co dělám, že jo, prostě důvěrou jsem tam šla, důvěřovala jsem jim, no a Přišla to do vlastně, vody, plavala. jo. Prodělala jsem holotropní dýchání, který pro mě byl jako hodně silný a otevřelo mi nějaký problémy na srdeční čakře, stylem, že ve chvíli, kdy jsem měla nějaký energetický vypětí, tak jsem měla fyzickou bolest na hrudníku, jako když mám jako náběh na infarkt. Tak jsem to vlastně řešila a tam se to jako hodně rozběhlo. To bylo asi jako největší, kde se mi to rozběhl, ten průběh, protože jsem pak hledala různé cesty, jak vlastně rychle vyčistit to srdeční centrum, abych se zbavila ty fyzické bolesti. A prostě shadow work jak prase. Já jsem si říkala, tak to teda muselo stát za to. Tam jsem si jela jako celkem dlouho tuhle tu práci. A různý konstelace, práce prostě vnitřní dítě, práce s energetikou jsem se rozvinula a já jsem takový ten typ, co upadlo. Teď nám na chvilku Petra zmizela, tak takhle ona čaruje. Víš, jak tam máš to za sebou, ten background, tak si najednou zmizela a nebyla se tam. Takhle ona čaruje. Ale mluvíš o pořádně silný shadow work podle toho, co se tam To děje. tady upadlo. No, takže jsem se ty věci snažila naučit, protože jsem hodně člověk, který je svobodomyslný a různá závislost na terapeutech mi jako nedělá dobře, jo. A jako cítila jsem, jak tam jako nabíhá to závislost třeba na té technice, jo, nebo třeba to EFT jsem se jako taky chtěla naučit, protože jsem si ho chtěla používat a ne být závislá na nějaký terapeutce nebo terapeutovi, ke kterému s každým problémem budu muset jít. Takže vlastně jsem se ty techniky snažila naučit. Když jsem na to narazila a potom, když jsem se přestěhovala do Louisiany, tak tady v Čechách je ezoterička a různý jako lidi, co pracují s energií na každém rohu. Vlastně se člověk otočí a lidi tomu hodně věří, lidi to hodně dělají, jsou celkem transparentní s tím, že to dělají. Tady v Louisianě to není. Tady je to hodně katolický, tady někteří lidi si myslí, že člověk obcuje s ďáblem, když chodí na jogu.
Jo, a prostě, když jsem říkala, já bych prostě si ráda řešila nějaké své problémy, jestli někdo tady někoho nezná, tak mě buď posílali tady do kostela, jo, na zpověď, anebo mě posílali za psychoterapeutem, jo, nebo za nějakým, tady se tomu říká counselor, že jo, za nějakým prostě doktorem na hlavu, který by mi předepsal nějaký léky, že jo, na... Takže nemoc velký jako výběr, no. Říkám, no, to asi není úplně ono. A manifestovala jsem si, manifestovala a byla jsem na výletě v bažinách, že jak jsem ta Artemis akční, tak jsem si jela na kánoje do bažin a tam jsem potkala life coachku. Počkej, tak jako teď zpátky. Chápu tu akční Artemis, že se jako vydá na kanoje, ale jak se vydáš na kanoji do bažin a jak se tam teda potká koučka v těch bažinách v Já jsem si Louisianě? tady našla takovou asi hodinu od toho, kde bydlím, jsem našla takovou společnost, která organizovala různé výlety, protože já jsem neměla ani kajak, ani kánoj, jsem tady byla na chvíli, že jo, tehdy. Tehdy. A tak jsem si tam objednala výlet, že s nima pojedu na výlet, že vlastně oni přivezou ten kaják, já sednu na kaják, oni mě protáhnou těma bažinama na tom kajaku a já pojedu zase domů, nebudu se muset o nic starat. No a přijela jsem tam, bylo nás tam asi 10 a jedna ta osoba byla life coachka a skončili jsme spolu v kánoji a vlastně jsem celý ten den pádlovala s tou life coachkou v tom jednom jako dvojkajaku. Byl kajak. Peťo, to můžeš jenom ty. Jako takhle fungují manifestátorky, jo? Takhle se... Manifestace, no. Co si říká, bych potřeba někoho tady, s kým bych mohla dělat tu práci. A ona teda je skvělá. Má skvělé techniky, práce hlavně s mentálním nastavením a limitujícím myšlením a opravdu velmi efektivní. Tak jsem se k ní objednala na 3 měsíční, po dně na kajaku, jsem se k ní objednala na 3 měsíční intenzivní seberozvojový takový program, který se jmenoval Journey to Joy, což vlastně v té době pro mě bylo hodně, hodně akční a hodně aktivovaný, protože jsem zjistila, že jako tu joy v tom životě moc nemám a vlastně jsem se rozhodla, že to je můj jako životní cíl. Jo, jako ten Radost. život mít tu radost v tom životě je vlastně ten cíl, ne jako mít ty peníze a mít ten dům a mít to auto a mít to, cokoliv ty lidi chtějí, ale mít tu radost v tom životě. A ona akorát vyšla s tím jako Journey to Joy na Velikonoce, 3 měsíční prostě, já říkám, úžasný, se mi to tady manifestuje, tak jdu do toho. A tak nějak to přerostlo v to, že po těch 3 měsících jsem se k ní zapsala, ona otevřela kurz na certifikovaný, na tu její techniku, na ten life coaching, tak jsem se tam přihlásila, naučila se to. A pak přišel COVID a já jsem se nudila, tak jsem to začala dělat jako podnikání. Jo, protože ty se zároveň, ty vlastně zároveň pracuješ i v korporátu, takže ty jako, ty jsi definitivní jako, tady se to jasně ukazuje, ty jsi definitivní dobrodruh. Když už tak už, Každopádně, jestli když už něco každopádně. děláš, tak to děláš pořádně na 110%, jo, jako s tou koučkou a jako s tím koučováním a zároveň pracováním v korporátu. Takže díky tomu covidu vlastně ten korporát asi jako wind down a ty jsi Já měla... jsem ten coaching dělala i předtím, protože já nerada vidím lidi trpět a když vím, že ty techniky fungují na mě a já je umím, takže jsem je s těma lidma dělala. A vlastně jsem je dělala i hodně v tom korporátu, protože já dělám na vyšší manažerský pozici, vlastně teďka jsem direktorka a mám pod sebou ty lidi a ty týmy a vlastně i peers, co tam jsou různý vedoucí manažeři a tak a dělám ve výrobě, jo. Takže není to prostě jako většinou, když se řekne korporát, tak si lidi představí ty košilky a ty No, kanceláře a tak. My jsme jako linky, jo. Takže to je jako akční korporát a hodně lidí právě
Je tam jako hodně vidět ten limitující mindset. Já i prostě na sobě, že já budu transparentní, i já jako jsem s tím hodně pracovala a pořád pracuji, že člověk pořád naráží na ty vrstvy, ale když to jako vidí u těch ostatních lidí, ty věci, které si třeba jako sa, který jsem si sama prošla nebo sama srovnala na té cestě a ty lidi tam s tím zápasí s různýma limitujícíma nastaveníma, programama, prostě stínama. Já jsem vyvinula i vlastní metodu vlastně terapeutickou, jak pracovat s těma emočníma otiskama, jak to mazat rychle a gumovat. A pracovala jsem s těma lidma i ve svém týmu, kde jsem třeba se měla týmovou vedoucí, která kdykoliv došlo na nějakou krizovou situaci a ona byla jako skvělá týmová vedoucí. A vždycky, když byla nějaká krizová situace, Tak tak ona měla prostě zkrat a dělala úplně nepochopitelný debilní rozhodnutí, jo. A ona měla trauma, když měla vystoupit před lidma a něco jako říkat těm lidem. A to většinou ta krizová situace byla, že na ní všichni jako koukali, jako co to bude dělat. Jo, prosím. A v tu chvíli prostě fight and flight. No, takže to jsme odblokovali a ona pak normálně pracovala, jo. Nebo lidi, co třeba jim jejich šéf jako spouští nějaký věci, které třeba měli jako partnerský, jo. Když měli nějakého jako by třeba abusive jako rodiče nebo partnera a teďka mají nějakého dominantního šéfa, tak se jim to prostě spouští. Jo, a takovéhle věci, tak jako pomáhala jsem lidem a pořád pomáhám lidem tohle to čistit a řešit a pracovat s těma limitujícíma nastaveníma, vlastně ten život si odvíjet i v tom, i v té práci, i vlastně vždycky je tam to téma, že jo, té rovnováhy mezi prací a soukromým životem, protože pak tam jede prostě ta psychosomatika, lidi začínají mít migrény, prostě nemocní, jo, v nemocnici jedna kolegyně, kamarádka prostě skončila v nemocnici. A pak vlastně, jak nastal COVID, tak já jsem nastoupila na pracovní roli, která byla o tom, že člověk plánuje návštěvy a koučuje lidi a já jsem se nemohla s nikým stýkat, že jo? Takže se všechno zastavilo a 80% mojí práce vlastně neexistovalo, ale ta role pořád byla a já jsem jako neměla moc náplň práce vlastně díky těm restrikcím. Ty priority byly jinde. A ještě k tomu jsem byla těhotná, takže jsem byla ten rizikový člověk a toho týdne jsem musela trávit doma, jo? Hekate Artemis chycená doma, no tak to teda. Měla jsem co dělat. No, a moje sestra, Lenka Alejandra Němcová, mi říká, hele, přihlaš se tady na ten kurz Jany Svobodový. Jsem se přihlásila. A jak se to rozjelo? A úplně boží, mě to hodně baví. To podnikání mě hodně bavilo. Hele, Tak a jak to teď mám teda? tak jako, teďko to mám tak nakombinovaný. Jsem Já jsem se zpátky. právě chtěla zeptat, jak to kloubíš dohromady, protože ty jsi maminka, jsi direktorka v korporátu akčním a jsi ta hekete a k tomu jsi ten coach a mentor, takže jak to všechno kloubíš dohromady? Jsem ve flow. Snad tu rád pojedete. Ale tak jako kdybychom se teď zeptali, jak to ale děláš, že jsi ve flow, tak no, jak to děláš, že jsi ve flow? Tak mám jasně nastavené hranice mezi rodinou a korporátem, protože kdyby člověk jako je neměl, tak prostě ta práce, kterou mám, jednak mě baví, takže já bych v tom korporátu i byla ty hodiny, protože ta práce mě baví, takže si musím od toho jako odtrhnout. I je to jako náročný, takže člověk musí, Disciplína. je to disciplína o tom, jako si to dobře zorganizovat, naplánovat, aby člověk opravdu mohl odejít a vyzvednout to dítě z té školky a trávit se jako s ní odpoledne, protože jsem si nepořídila dítě, aby trávilo jako 12, 13 hodin denně s Jasně. někým jiným. A potom, když mám klienty nebo klientky, tak si je vlastně plánuju do toho času. No, pro mě je to o tom, že vlastně ten coaching a ta práce je můj koníček. Takže to není jako, že bych dělala
jako měla dvě práce, ale pro mě je to placený koníček, protože já bych to dělala, i kdybych to dělala zadarmo. Jo, jako mám Značka prostě, ideál, jasně. i klientky, který třeba mají nějaký finanční problémy nebo prostě se dostali do nějaký těžký životní situace a odváží se třeba mi napsat, jako že jsou v těžké životní situaci, nebo já vidím, tak jim jako nabídnu, jako jestli prostě by jako neměli zájem se na to podívat jako z jiného úhlu. Tak vždycky mám tak jako jednu, dvě klientky, který prostě se kterýma pracuju tak jako bokem mimo podnikání. A pak, když se jako někdo objedná, tak to prostě skloubím do toho plánu, jako ten volnočasovou aktivitu. Jasně, jako, ale to je Nevím, úžasný. jak to nazvat. Jo, Jo, jo. ale mám prostě vyhrazený nějaký čas, kdy jsme prostě domluvený, že já se tomu věnuju. Můj manžel prošel určitou psychospirituální krizí, kdy vlastně se mu otevřely taky jako různý věci, takže on teďka, vlastně jsme tady na to tak jako dva, že on dělá hodně léčení, hlavně skrz light language, nevím, jestli si o tom jako slyšela, ale prostě on, Slyšela jsem o tom no, trochu, jo. no, takže on jede jako light language, který teda jako jde lehce mimo mě, ale prostě on má zase jako svoje publikum, svoje klienty, takže se tak jako vyvažujeme, že to není, že se v tom podporujeme, jo, jakoby není Jasně, to jako, to je že to úžasné. je na úkor něčeho, ale vlastně mám jako i to štěstí, že si rozumíme v této životní náplni určitě a podporujeme se v tom, no. Tak to Takže je úžasný, no, protože fajn. vlastně si jeden druhému rozumíte, víte, o čem to je a máte tohleto společné, ale každý máte to svoje. Když máme každý jako to svoje, no, já jako jedu No. hodně tu kvantovou energetiku, vlastně Nassim Haramein, Joe Dispenza, epigenetika, tady tímhle s tím směrem. A kdy jsem i vlastně v léčitelské skupině Coherence Healing, Quantum Angel Joe Dispenzi, takže praktikuju i to koherentní léčení, i když to není jako náplň mýho podnikání. Vlastně náplň mýho podnikání je hlavně ta práce s mindsetem a s limitujícím nastavením a odblokováním těch emočních traumat nebo těch emočních otisků, které nás vlastně silně limitujou v tom, co věříme, že jsme schopni dosáhnout. Ale tohle je taky tak jako prostě bokem. Koherentní léčení těch skupin je vlastně bezplatný a taková reciproční služba, protože vlastně, když se člověk dostane do té energie, tak jako je to naplňující, i když jenom tím, že to člověk dělá, tak to jako hodně dává. Takže já jako jdu tímhle směrem a on jde tím směrem, to je jakoby bašal, light language, prostě a tady tyhle ty civilizace, jo. Jako je to funkční, má určitě publikum, který je vysoce spokojený s jeho prací, s tím, co dělá. Teďka začala vyrábět různé rezonanční šperky a rezonanční jako, měděný záležitosti. Tak s tím se teďka tady bavíme, tak to je Vy taky jste zajímavý household, hele. To je skvělý. Jestli se můžu zeptat, jak jste se potkali, nebo to radši necháme? No, to je docela dobrá historka, protože já, když jsem tady byla, vlastně já jsem do státu poprvé přijela jenom na 4měsíční projekt, jo. A nikoho To jsem tady známe, jak neznala, tohle chodí. no, a 4 měsíce. odjela jsem do Hot Springs, což je asi 4 hodiny od toho, kde bydlím, je Národní park Hot Springs, a tam jsem se na festivalu potkala s takovou 70-letou úplně super paní z Koloráda, která tam měla takovýto share kondo, jakože prostě nějaký
nějakou určitou dobu tam pobývá ona a jako sdílej ten apartmán prostě mezi lidma. Tak nějak se stalo, že jsme se tam pak potkávali každý rok na ten festival v ten samý víkend. Prostě to bylo naše jako setkání, takže jsme se tam jako setkávali. A jeden rok to se to nějak sešlo, že nejel s náma nikdo, a prostě potkali jsme se tam jenom my dvě. A šli jsme jako vypařit do města a ona je úplně super. A ona potřeba jít do nějakého baru jednoho, protože tam je jako zrcadlo, ve kterém člověk vypadá hubenej. A ona nutně jako potřebovala jako se zhlédnout v tom seštíhlujícím zrcadle. Já jsem na ní čekala na baru, Jak jinak? kde přijel na motorce, protože manžel je motorkář, jako že jezdí na Harley motorkách s otcem. Nice. A tak on tam přijel s otcem, jo, s jeho skoro 70-letým otcem a on. A prostě jsme se jako sešli na tom baru a tak jak prostě to vedlo k tomu, že jsme s nima jeli na těch motorkách na výlet, nebo prostě na ten festival, který byl dva bloky od toho baru, a skončili jsme na nějaký okružní jízdě na motorkách. A pak jsme jeli na motorkách druhý den na výlet a pak jsme se tak nějak sešli. Zbytek je historie. Tak je historie, no. Teďka A teď má máte malou, kolik je malý? 3,5. 3,5 Čtyřku. letou dceru. A jak dlouho už jsi v Louisianě teď? 7 let. 7 let, takže ty jsi přijela na 3, 4 měsíce. 7 let No, jsi tak jsem pořád dostala tam. nabídku dlouhodobější práce. Jestli tady nevemu roli jednu, no, to jsem vzala. No, pak mi nabídli druhou, třetí. A 7 let uteklo. Jak jsem se našla manžela. No. Našla manžela A s jsem tu. Hadleyem. A Já jsem jsem tu. viděla ty fotky, úžasné fotky. Já viděla jsem fotku tvojí s tvým manželem na tom Hadley. Bylo to v Afroditách. Jo, Myslím, že to no. byla úžasná fotka. Úžasná. Jo, sexy fotky na Harley, no. Sexy fotky na Hadley. No tak To, oni, ty Hadleye jsou sexy. co z člověka vytáhne Veronika Kubátová občas. Je to A velice to zajímavé, vzpomíná, ale než mě Veru. bude 70. Potom koukám, podívejte, tvoje maminka, babička, co Je na Harley. Je to právě úžasný. Hele, já jsem si všimla, že taky hodně jezdíte na výlety. Já jsem tam viděla nějaký hodně zajímavý výlety, kde jste všude byli. Co pro tebe je takový nejsilnější místo nebo nejsilnější místa, na kterých jste byli? Tak já miluju cestování a miluju cestování hlavně teda po přírodě. A já navštěvuju tady národní parky hodně. A zrovna včera tady byli kamarádi, co jsou Italové, tak jsme se o tom bavili, tak jsem si to jako připomněla. Ale tady ve Spojených státech jsou prostě neuvěřitelné místa, jo? A kde prostě člověk úplně pohlcený tou krásou a tou sílou přírody. A těch míst je jako hodně, no. Já nedokážu říct jedno místo, protože to je prostě tak rozmanitý. Jo? Když člověk třeba Sequoia Národní park, kde jsou ty obrovský sekvoje, nebo Redwoods Národní park, kde jsou ty super. Já jsem tam byla na takový krátký procházce, prostě pár mil a pak celou dobu mě bolelo za krkem, protože celou dobu člověk jako je Kouká nahoru. obrovský stromy. A to bylo krásný. V Yosemitech, vodopády, prostě úplně může člověk vylíst nahoru na ten vodopád a ta síla té vody, jak to padá, ty prostě metry dolů. Krásný. Pak ty energetické místa, jo, Sedona, Říkala, no, protože Mont ty kdy... Shasta, jo, to jsou prostě úplně, člověk tam vibruje, teďka jsme byli Zion Národní park, Bryce Canyon, tam člověk byl, prostě vibruje celé tělo, jenom tam člověk stojí, jako těma energiema, vlastně já jsem do Zionu chtěla
dlouho, protože jsme byli, já si teďka nepamatuju jméno té paní, ale nějaká Kanaďanka paní byla v Čechách. Když jsem byla na Vysoký a taky s mamkou nás přihlásila, byla to čtyřdenní workshop, Krajina srdce se to jmenovalo. Tak. A vlastně jsme pracovali na prostě energii a srdeční čakra a cestovali jsme jako vnitřně do krajiny svého srdce a já jsem skončila v takovém prostě kanionu, nějakým takový oranžový kanion, taková krajina prostě mého srdce nebo co. A pak jsem se dostala léta potom tady do státu a přes různí lidi, kamarádka, tady Američanka a dala fotku na Facebook. A to bylo to místo. A já říkám, kde to je toto? A ona mi říká, že ten Zion, Národní park. A tak já jsem tam od té doby chtěla jako se podívat prostě, protože to je to, co já jsem vlastně se na nikdy nebyla, ale viděla jsem jako to místo, tak jsme se tam dostali a bylo to jako hodně silný, no, jako tam to bylo překrásný. I tady v Louisianě, tady je to hodně zelený a jsou tady starý stromy. Duby, magnolie, obrovský, prostě starý stromy a tady jsou duby, které se jmenují Live Oaks a jsou prostě stoletý, jako obrovský, prostě ty větve se plazí po zemi, jak to opírá ty starý stromy a ta energie těch stromů a té přírody tady je taky jako hodně silná, že to je prostě taky jako neuvěřitelný. Mississippi, jo, jak prostě No, západy velká slunce na řeka. ta masa té vody, taky hodně silný. Pak jsme byli Party Point, vlastně koukali jsme tady v obyváku na nějaký dokument, náhodně vybraný o takových jako historicky, byl to nějaký ty konspirační teorie o době ledový a kde si co si nějaký Myslím, starý. že vím, o kterém A seriálu dokumentárním mluvíš. prostě proto taky byla tady moje mamka, tak aby tomu rozuměla, aby to bavilo, že jo? Takže jsme prostě na to koukali a teďka oni říkali tady Party Point, prostě nejstarší místo, bylo to někde na hranici toho ledovce, že od té doby ledový a teďka nějaký jako ty a teďka ukázali mapu a já říkám, ty jo, to je tady Kousek od nás. vás. Tak jsem koukala, jako jak je to daleko a je to asi 2 hodiny autem. No tak to je nic pro Ameriku. No, to je nic, no. Tak jsme tam jeli, tak to bylo taky hodně zajímavý místo. Hele, pro ty, kteří Hodně, neví o hodně. tomhletom místě, co to je, co je to za místo, co to vlastně, jak to vypadá? Protože já jsem se dívala na ten dokumentární seriál a pak ty si tam posílala ty fotky a já říkám, ty jo, ona tam teď je, my jsme se na to No, dívali a ona tam teď je. tak to byla synchronicita. No, je to louka, no. Děkujeme, Hekate. Pro Hekate je to Luka. Je to louka uprostřed, který je takový kopeček. Ale to je sice krásný kopeček. No, jinak o tom, co to přesně je, se vlastně spekuluje, no, protože to nemá žádný, jako nachází se tam nějaký různý předměty a určitě tam byly Native Americans, prostě nějaký ty indiáni. Mám teďka takový jako trošku divný tomu říkat indiáni, protože indiánům se říká jako tady jako lidi z Indie. Jasně, First Že, Nations, no, tak jo, ono se to pořád mění, takže to se to pořád člověk mění. neví, jasně. No, takže prostě tady ty původní nějaký Obyvatele. indivé, ale právě v tom seriálu právě říkali, že to jako datuje to místo do té doby ledové, kdy Kdy ta tradiční archeologie a přesně, historie, to bude myslí, že právě ne. nic nebylo takového, Tak, jasně. no, takže tady byla právě nějaká ta civilizace a teďka tam bylo, jak to bylo postavené právě na těch jako siločárách a orientace podle planet a tak, takže to bylo jako nějaký hodně významný místo.
No a ty bydlíš 2 hodiny od něj, takže vlastně skoro za rohem. Ty, Skoro se. já se vůbec nedivím. Když už mluvíme o těch energetických místech a ty vlastně pracuješ s tou energií hodně a vždycky jsi byla hodně jakoby senzitivní nebo napojená, tak jak to máš takový to, když prostě jezdíš z jednoho místa na druhého a z jednoho kontinentu na druhý? Protože já jsem třeba jednou dobu měla to, že jsem se musela nějakou dobu překalibrovávat. Jakože to, že jsem se cítila jakoby před nějakou dobou, když jsem jela někam jinam, třeba když jsem jela z Británie do Čech, nebo já nevím, z Austrálie do Čech, tak jsem se cítila jako v bublině a trvalo mi třeba 2 nebo 3 dny, než jsem se překalibrovala a napojila jsem se pořádně. Jo, je to podobný, no, jako já necestuju hodně, jo, takže to není jako, že bych byla v Čechách, nebo No tak prostě ty to máš někde trošku jinde, dál, no. hodně, hodně často, ale třeba teďka jsem tam byla minulý měsíc a už jako, když jsem letěla z té Avstru do Čech a teďka bylo to letadlo plný Čechů, tak jako ten systém je naladěný na jinou kulturu, no, a na jiný tempo, ty lidi prostě se chovají jinak, vnímají jinak a jak jsem říkala, no, tady v té Louisianě je to takový, když si člověk představí tu řeku, jak se tak jako pomalu valí, ale valí se, jo, a v těch Čechách je to takový rychlejší, no, je to takový Rychlý jako valení. je to jako hodně je to rychlý, no, oproti tomu, co je tady, i když člověk je prostě třeba jako jede autem, jo, teďka všichni spěchají, jo, takže jako určitě to trvá, no, nebo je to znát, jakože je člověk v jiném jako V jiném jenom nastavení, naladění. no. No, A i přihazuje jsem to se měla, když jsem vnitra. vlastně cestovala, protože já jsem měla roli, která v práci, která vlastně potřeba jako cestovat, takže jsem cestovala hodně jako sem do států, do Británie, v Rusku jsem byla, v Egyptě, hodně mezi různýma lokalitama a jako ty kulturní, nebo prostě to energetické nastavení toho národa a té země, jako je to znát, jako já to cítím hodně. A obzvlášť, když člověk ještě takový to, jako že některý s tebou ladí, některý s tebou neladí. A teďka se jakoby přelaďovat mezi tím, jako některý, takže ty, kteří s tebou jako neladí, potřebují jakoby víc adaptace. Že třeba já, když jsem dojela sem do Louisiany, tak jsem jako se moc adaptovat nepotřebovala, protože jsem se tady cítila jako přijatá. Jo, jakože když jsem tady přišla, jak jsem se tady cítila, jako, že je to tady taky vlídný. Jo, a i vlastně, když za mnou tady jezdí mamka, tak říká, já se tady můžu úplně prostě rozplyznout jako energeticky. Jo, je to tady takový jako strašně příjemný. Takže tady mi to třeba jako nevadilo. Já jsem se tady jako adaptovala energeticky rychle. Ale třeba já vím, že jako by třeba v Británii, jako Londýn, tam prostě On je takový náročnější. jako nedokážu si představit tam žít, jo, i když třeba teďka jako bych neměla asi problém tam mít práci, tak prostě si nedokážu představit tam mít dlouhodobě, jo, stejně jako třeba jako Káhira, jako Egypt, to si vůbec nedokážu představit tam mít dlouhodobě, protože tam nejsou žádný, jako ta zeleň, jo, já bych tam úplně zdrhla, protože tam není ta zeleň, já prostě potřebuju to zelený, to není. Jasně, je to A tvoje. ten pouštní život bych nedala, jo, to i tady jako lidi, jak je Kalifornie, jako krásná, ona je krásná, ale jako není to tam extra jako zelený taky, jo, je to prostě takový víc ta vyprahlost, určitá jako ta drsná krása té krajiny je tam, ale pro mě to není jako ono. Jasně, jasně, není toto, No není a toto spočinutí. rozpočinutí, no, a ve chvíli, kdy já dorazím do takové krajiny, kde jako mě to energeticky válcuje, jako třeba pro mě jsou velký města, tak ta adaptace vlastně neproběhne. Je to takový jako, že se člověk tak jako, já se tak nějak jako zapouzdřím a pak to tam tak nějak jako přežiju a těším se, až zase vypadnu. Jo, tak ono je to náročné na kapacitu, protože vlastně vydáváš zdroje na to, aby si se zapouzdřila, aby si se držela v tom svém určitým a ono to vlastně v těch místech, kde je to obzvláště hodně silný, je takový to hodně
vlastně, že to jakoby na tebe dopadá a jo, že člověk je potom utahaný z toho. No já jsem se na Mindvalley vlastně naučila takovou techniku, že člověk vlastně řízeně si to pole jako scvrkne, jo? Že to není, že právě ten problém jako mě nastával, že já jako z toho, já jsem si jako nesmrskla. Jo, když jsem vlastně třeba tady jako odsaď jela, já nevím, do Cincinnati nebo do Houstonu, tak já jsem jako příklad, nebo prostě z vesnice do Prahy, tak já jsem si to jako nesmrskla, jo, a cíleně. A tím vlastně člověk to pole má pořád jako roztáhlý a teďka mu do něho lezou ty lidi, jo. Jo, lidi a všechno A ostatní okolo. všechny ostatní okolo. A, takže jako ta technika je, že vlastně člověk si adaptuje nebo si to nastaví tak, že se mu to pole vlastně samo adaptuje na to, jestli je spíš v expanzních, anebo spíš ve smrštěnějších podmínkách a vlastně se samo přizpůsobuje, jako přizpůsobuje si ten vnitřní prostor samo a na to, jak potřeba jakoby mít povolení ke vstupu okolí. To dává Takže to smysl. je super technika, která, když se to člověk jako nastaví, tak ono se to vlastně dělá víceméně samo. A já se Pak... už jako nemusím věnovat a šetří mi to strašně energie, no. Nebo šetří to mě energie. Ale když mluvíme o tom šetření energie a o kapacitě, a vlastně hodně se mluví o poslední léta a čím dál víc o kapacitě a jak jsou lidi vyčerpaný. A jak to vidíš ty s tou kapacitou a s energií a s vyčerpáním? Já musím meditovat každý den. Já vlastně, když nemedituju, tak je to znát, že jednu chvíli jsem se hodně srovnával, že se narodilo dítě a teďka jako najednou se kus toho času prostě nenávratně ukrojí a teďka jsme se kalibrovali, jako kdo bude dělat co, kdy, jak a já jsem vlastně přestala meditovat. Protože že s tím malým dítětem, jako ona si se budí, nebudí, tak prostě mít si tu hodinu na to, že člověk, že já vlastně se rozplyznu do toho kvantového prostoru a srovnám si jako tu energii, jako rekalibruju se, tak jsem si na to nenašla čas a po nějaký den manžel říká, jdi, zavři se tam, medituj si, protože z toho není kvěle. Protože Jasně. jako ta, já medituju ráno, když vstanu, tak medituju ráno, protože vlastně jednak se rekalibruju, dělám tu vnitřní práci, takže prostě tu meditaci si nastavuju podle toho, co zrovna potřebuju dělat, nebo na čem si zrovna pracuju. A druhá, jak si nastavuju to mentální momentum na ten den. Protože to říká ta Hicks, že jo? To, že jak si ráno nastartujeme ty myšlenky, tak oni si pak tak jedou vlastně celý den, že si Takže jak se to s námi se to mlečí. člověk rozjede, tak si tak to pak jede a když vlastně si ráno člověk pustí zprávy a koukne se jako na přečte si noviny a tam, že ho samá negativita, tak ono se to rozjede prostě tímhle s tím směrem a pak se to těžko zastavuje, protože to získává jako když člověk Momentum. šťouchne to auto z toho auto z kopce v neutrálu, tak to prostě jako nabírá rychlost a obrátky a pak se to těžko zastavuje. A já to jako i vnímám, že prostě když ráno si medituju, tak se do toho kvantového prostoru, vlastně do těch delta vln, dostanu velmi rychle. A když po práci, tak mi to trvá třeba 30 minut, než ten mozek z té delty zastavím do toho ničeho nikde. Jo. A Zpátky do toho klidu. tak to trvá díl, jako potřebuji na to víc času. A já ideálně teda prostě krátká meditace před spaním a pak meditace ráno, kdy člověk se naladí, naprogramuje si to tělo, co chce, aby dělalo v noci a pak ráno si to nastartuje na to, co jak chce mít ten den, vlastně si manifestuje ten den, jo. A bez toho bych byla jako uvězněná v Tibetě. No, jako já to vnímám. Já jsem hodně analytický člověk, teda. Jo, takže jako mě ten mozek prostě jede a analyzuje všechno. Já jsem ten typ, co prostě sbírá ten mozek, sbírá ty inputy
analyzuje všechno má ty různý scénáře, si dělá, jo, takže já potřebuji rekalibrovat a pro mě je ideální ještě jednou za půl roku jet na čtyřdenní workshop Joe Dispenza, kde se vlastně úplně rekalibruju. Jo. No, tak to mám několik otázek, takže já si je tady napíšu, abych na ně zapomněla, takže tohle bude jedna z nich. A když mluvíš o vlastně nastavení toho dne, jakože si manifestuješ ten den, tak každý si pod tím asi představí něco jiného. A určitě bude i někdo, kdo si bude představovat, tak to asi Petra teda sedne a přesně si to takhle nalajnuje do detailu, jak ten den bude vypadat a pak to teda jako takhle jede. Tak je to tak, nebo to je úplně jinak? Můžu, jo, je to možnost. Je to možnost a je to třeba, já nevím, když mám třeba cestu jako před sebou, jo, že třeba jsem letěla jako odsáď do Čech, tak si prostě představuju, jak to všechno jako hladce proběhne, jak ty lety budou na čas a ty transfery budou plynulý a všechny ty zavazadla mi dojedou a v těch zavazadlech bude všechno, co tam bylo a jako ve stejném stavu, když jsem to tam dala a Takže když říkáš představíš, tak je to jako, že je to tady jako ve větě, ve slovech, říkáš si, bude to takhle, takhle, nebo to vidíš, nebo je to ještě něco jiného? je to ty manifestace, nebo já věřím tomu, že ty manifestace vlastně probíhají, když má člověk vizi, která je spojená s emocí. Takže to musí, je to vize s aligned emotion, takže jako nějakou emoci, kterou chce prožívat. Takže si ladím na to, jak je to v klidu, jo, a jak jako si relaxuju v tom letadle a třeba si udělám nějakou meditaci a dám si nějaký kafe dobrý, jo, úplně na pohodu, než mi poletí to letadlo, dám si nějaký dobrý jídlo na tom přechodu, prostě budou tam hezký sexy celníci, na který se budu moct v té frontě jako koukat, pak se na mě budou usmívat, jo, zavtipkujem si, je půjdem dál, jo, a pak se to stane. Protože žádný přání znamená prostě náhodný výběr. Jo, takže já, když nasedám do auta, jdu na nějakou cestu, tak vždycky jako tak si jako vysílám to přání, ta manifestace jako tý, na pohodu cesty, bezpečný, prostě dojedem tam na čas, v pohodě. Nebo weather wish, jo, jako prostě počasí bude krásný, jo, v souladu s tím, jako jak to má být. Když prostě nebude krásný, jak to tak má být a má to nějaký význam. Tak bude Ale krásně uvnitř v no, jako tobě. občas je dobrý, když není hezky, že jo? No. Má to jako nějaký třeba jako vyšší význam nebo důvod, jo, ale prostě ty to přání a to počasí mi funguje. A na den třeba je to buď specifický, když třeba očekávám, že se ten den bude něco dít, jako speciálního, anebo obecný, jako že se ladím na to, že ten den bude prostě v klidu, v pohodě, jo, že si ho užiju a ta journey to joy, jo, jako že prostě z toho budu mít tu radost a bude to fajn. Přes srdce, jo, jako by prostě přes tu koherenci, jako dát se do té koherence a prostě i v tomhle nastavení, v tom klidu, jako člověk uvolní tu tenzi, že jo, z toho těla a takhle, jako bych chci prožít ten den. Jako spíš přes tu emoci, než. Protože když se to člověk jako lajnuje moc detailně, tak se jako obírá o tu možnost toho neznáma, který může být ještě lepší než to, co si představuje. Jo? Takže je to spíš jako ladění se na tu emoci a Nechat ty detaily na nechat ty detaily kvantovém poli. vesmíru, jako aby to, a oni pak přicházejí takový jako fajn synchronicity, se kterým by člověk tak jako úplně nepočítal. Takže Ale nechat se překvapit nechat taky. se překvapit, no. Co-creation, jo? Do toho, já se to hodně učím, protože já jsem plánař, jo, jako Jasně. ze zásady, takže to neplánovat jako cíleně a otvírat ty dveře tomu neznámu jako cíleně praktikuju. A i kvůli tomu jsem začala jezdit na road tripy,
Nebo jsem vlastně přišla z toho, že si naplánuju jako dovolenou nebo naplánuju si výlet, že jako člověk jeden, že jsem začala jezdit na road trip a když jsem třeba měla objednané ubytování jenom na den dopředu. Aha. A učila jsem se být v pohodě s tím, že nevím, kde budu spát za 2 dny. A jak to ten systém bral? Krásný výlety to byly. Ale nikdy se nám nestalo, že jsme neměli kde spát. Jo, to je to, že když to necháš otevřený a neudusíš to těma detailama úplně na pořád, je to všechno vyvážený, že jo? Protože ty říkáš, jako já mám analytickou mysl a jsem plánovač a do určitý míry to potřebuje, že jo? Ale zase, když to jde potom do extrému, tak si vlastně squeeze out všechny ty možnosti pro synchronicity No a právě. miracles, no. Právě, no. Že člověk se musí... To, jak máme hodně omezenou tu kapacitu a ve chvíli, kdy člověk předvídá, jako plánuje, předvídá, co přesně by chtěl, tak se omezuje, že vlastně tam může být ještě něco lepšího. No. Jasně, že se omezí jenom na to, co může vymyslet, jenom že to No. neomezený pole možností, Přesně, je jako to neomezený my to pole. máme takhle, že jo? No, a tam můžou být ty možnosti, které člověk nevymyslí. No, to jsou věci, které by ho ani nenapadly, že jo? No, přesně. A mně se líbí, protože Peťa má totiž úžasný webinář, nebo vlastně dvoudílný webinář, že jo, o tomhle, jak manifestovat. Že to je jeden z nejlepších, co jsem zatím slyšela, vysvětlení toho propojení těch vlastně té vize a toho srdce a manifestování tímhle tím způsobem. Já mám jeden, který je krátký, to je asi hodina teorie, protože že jo, ve chvíli, kdy to máme teoreticky zmáknutý, jak to funguje, a potom to aplikujeme, tak je to funkčnější, protože vlastně ten systém ví víc, jako jak to funguje a dokáže si to víc představit a je to funkčnější. Takže je to hodina jako teorie, vysvětlení, jak to funguje, a pak je meditace. Kdy vlastně to člověk aplikuje, řízená meditace, kdy člověk jako aplikuje nějakou manifestaci si dělá. A to se jmenuje kvantová jednohubka vědomé tvůrkyně. A potom na to jsem udělala 5-týdenní workshop, který se jmenuje Aktivuj svůj kvantový potenciál, A tam se jde do hloubky. který jde do hloubky a je hodně výživný. A který člověku dokáže změnit život, no. Takže pro ty z A to vás, je na 5 týdnů kteří a potom mám jeden a tam ten je na chodící meditace, kdy vlastně člověk se přeprogramovává a to je taky krátký, to je taky tak nějak dohoďky, teorie a potom chodící meditace, kdy člověk se přeprogramovává své podvědomí na já budoucnosti, kterým se chce stát. Aha, já jsem to totiž zahlídla, tohleto, ta chodící meditace a to byla jeden z těch mých otázek, které jsem si tady, když jsi začala mluvit o meditacích, protože když to řekneš meditace a řekneš chodící meditace a každý si představí něco, jo, takový jako tak o čem to vlastně je, proč je to tak důležité, proč je to tak funkční, jak to, že to tak funguje, o čem, jako proč zrovna tu chodící meditaci? Tak já věřím upřímně tomu, že ten život, který žijeme, si jako zhmotňujeme sami a vlastně ho tvoříme a ve většině případů ho tvoříme nevědomně, protože jsme programovaní od před narozením a už jako v prenatálu a potom v dětství tím, co nám říkají lidi kolem nás, co vidíme, co, na co koukáme v televizi, co se nám děje, tak to si programujeme do podvědomí. A máme vlastně v podvědomí systém myšlení, myšlenek, mentálních nastavení, který v určitém věku přebere autopilota nad tím, co děláme, jak reagujeme, jak se chováme a vlastně to, co děláme, potom vytváří ten život, který žijeme. Jo? A ty meditace, ty řízené meditace, mimo jiné, a přeprogramovávají to podvědomí. Takže vlastně člověk si řekne,
co chce, definuje si ten cíl, co chce a kým se musí stát, aby to, co chce, manifestoval nebo měl. Což znamená, že já, když chci mít v životě radost, ale budu prostě nasraná, prostě těch Negativní. 75% nikdy nespím, jo, tak nebudu vytvářet ten život v té radosti, že jo, protože No to ne. to nežiju, takže to vlastně netvořím. A ta chodící meditace vlastně dělá to, že člověk, my můžeme dělat tu meditaci v sedě, kdy já se jako vyklidním a teďka budu celá jako vyzenovaná a prostě úplně uvolněná, jo, konečně mi tady ty svaly na té čelisti jako trošku jako se povolí a ta šíje se mi povolí a já si vydechnu, pak vstanu, uvidím tam ten bordel, to ječící dítě prostě, toho manžela, co leží na gauči na telefonu nebo kouká na televizi a celá A jde to meditace. zpátky. Hej, jo? A to samozřejmě je jenom jako příklad obrazně, abyste si to představili. A že se mi to děje, je Funguje úžasný. perfektně. Mám to uklizeno, krásný děťátko, hodný, vzorně se chová, jo, jo manžel se Pořád ptá. 100%, jasně. A takže ta chodící meditace je vlastně další level, kdy je to kombinace toho, že se člověk naladí na ten vnitřní stav, který chce mít, a pak s otevřenýma očima jde tím světem v tom nastavení, kdy vlastně programuje to tělo na to, že už se tak cítí v tom normálním běžném životě. Jasně. Má to prostě různé aspekty a různý, už jenom tím, že to člověk dělá, tak mám jako třeba, já když to praktikuju, tak mám jako náhledy na to, že si člověk uvědomí, jak vlastně přemýšlí, jak se chová jako normálně na té podvědomí úrovni, protože do toho meditativního stavu mu tam byl ten starý myšlenky, jo, Jasně. starý stavy a teďka říká, ty kráso, tohle jsem, Ježíš, to si myslím, jo, a to jsem si nevšimla, takže se začne všímat to, jak se chová, protože vlastně je na tom rozhraní toho, jak by chtěl být a jak vlastně je, takže si začne všímat těch starých programů, který může měnit. A druhá v tom tranzu, ve kterém to probíhá, vlastně tam chodí různý vize, takže si člověk i uvědomí víc do hloubky, co by chtěl. A taky se naladí na emoce, které třeba neví, jaký jsou. Jo, jako já třeba vím, že prostě v určitý fázi mýho života já jsem nevěděla, jaký to je být šťastná. Jo, jakože to je takový jako, tak se tak cejt prostě, tak to je jenom, že jo, Ty myšlenky, jednoduchý. to je to emoce, tak prostě se na to nalaď a cejt jako to štěstí a tu radost. A já říkám, jako prostě opravdu nevím jak. No, to, Jo, ale to má pamatuju, tolik jsem na to lidí. kočku byla jako naštvaná, úplně říkám, já No jasně. nevím, jaký to Jaký to je. je? Já jako já nemám ani jako po čem šáhnout, že by si člověk jako něco vyvolal, jo. Co nějak klientku, ta se zamilovala nějakého chlapa, pak jako byla strašně smutná, že jako s ním nemůže bejt. A já říkám, a teďka si to jako, když si ho představíš, jako cítíš se, jak se s těla cítí, jak jako cítíš tu lásku a tam říká, jako, jako jo, cítím, to jako vnímám, říkám, vidíš, to ani nepotřebuješ, jo, se tak můžeš cítit, protože I ona se bez toho nechtěla zracovat, vnějšího. protože ona měla tu kalibraci na to, jak to Jasně. je, jo. Jasně. Hele, ale to říká spousta lidí, že třeba když hledají to bezpečí, cítit se sami v sobě v bezpečí, že prostě nemají referenční bod, protože se tak v životě Přesně. necítili, že jo? Tak No. jak to navodit, když A vlastně v té nevíš? meditaci se právě člověk na to může si to může navodit. Jo, že si člověk jako představuje, jaký by to mohlo být, představuje si to bezpečné prostředí třeba, představuje si, jako co to pro něho je, být v bezpečí. Protože pro každého to znamená něco jiného. Pro někoho to znamená, že má třeba nějaký jako domov, ve kterém je sám a nikdo mu tam neleze. Jo? Pro někoho to znamená, že má kolem sebe lidi, kteří se za něho postaví. Pro někoho to znamená, že já nevím, je silný, jo, má svaly, nebo Jasně. jako Každý mu to je cokoliv, jiný. každý to má jinak. A skrz tu meditaci vlastně člověk si ujasňuje tu vizi,
s tou emocí a čím přesnější je ta vize, tím víc je naladěný na tu emoci. A nebo jako naopak, když se člověk ladí na tu emoci, tak občas chodí ty vize. Záleží právě na tom, jestli má člověk ten referenční bod. A to dává smysl, protože pokud jako zase máš ten referenční bod a víš, jak se chceš cítit, ale nedokážeš si představit, jak by to vypadalo v realitě, to nový, tak vlastně, když ti potom chodí ta, když ti přijde ta vize díky tomu, že to cítíš, že jsi tam naladěná na to, to je úplně úžasný, protože ne vždycky víš tu vizi, že jo? Protože ta emoce je ten manifestační magnet. Takže ve chvíli, kdy my jsme v jakýkoliv emoci jsme, si tu přitahujeme situace, které podporují tu emoci. Takže když se v těch meditacích jako ladím na jakoukoliv emoci, a třeba tu emoci té radosti, toho štěstí, tak stahuju z toho vesmíru ty vize toho, těch možností. Jo? A To občas mi dává chodí smysl. prostě nápady, jo? Jakože Úžasný, mi jako přijde nápad, jako hele, zajď si tady prostě do lázní, jo, a říkám, to mě nenapadlo. Jo, nebo já nevím, co jsem to měla. objednej si kanoy Nějaký a nápad, jo. Je to jeď do nápad. louisianských No, bažin. že si můžu jako objednat tady ubytování a jet se jako na víkend a nechat muže s dcerou a prostě si jako odpočinout, jo, ve chvíli, kdy jsem třeba jako se toho dělo hodně, já jsem potřeba se Jasně. trošku vyklidit, ten klid a to a teďka úplně mi to místo, kam mám jet, mi úplně jako přišlo. Jo, a já jsem tam odjela a prostě, že jo, krásný Bylo víkend, všechno těžící. proběhlo v pohodě. A chodí jako ty nápady, ty vize, a pak, když se člověk na to ladí, tak je právě důležitý být v tom jako co nejvíc v tom bdělém stavu. A všímat si, že v tom jako člověk není. Jo? Já jsem si jednou, jsem si i nastavila upomínky na telefonu, který prostě to jako zvoní a měla jsem tam jako jdi do flow, jo? Jako vrať se do flow z toho, jako teďka musím tohle, že jo? Teďka udělám prádlo, Jasně. oběd, nakoupit do práce, jo? Tak to bylo flow a hezky, jo, prostě jako uklidni se, máš spoustu času, Einstein tam, jako všechno stíháš, všechno je v pohodě, jo? Tak se jako vyklid, zpátky do toho stavu, jako se vracet do těch stavů, který trénuju. Jako vědomě trénuju ten vnitřní stav, protože čím víc mám ten stav, tím více mi v tom životě jako manifestujou ty věci, které ten stav podporujou. Jasně, to je velice logický vlastně. To je úplně úžasný. A teď už chápu i, proč třeba ta chodící meditace, jak by fungovala na různých vrstvách, že to má jako skvěle ukotvující, protože ty vlastně, když se pohybuješ, tak to ještě víc jakoby zakotvuješ v tom somatickém systému a pracuješ s tím somatickým systémem spíš než jen jako ten somatický systém je umrtvený, když sedíš vlastně jakoby jenom sedíš, vlastně se nehýbeš. Ty vlastně ten mentální vzorec stělesňuješ, jo? Jako v angličtině je to embody. Embody. Člověk jako stělesní tu myšlenku, že ta myšlenka se stane vlastně fyzickým otiskem v té realitě, protože my, když si to jenom myslíme, tak to nejsme. No, A jasně. vlastně začínáme to být, když v tom nastavení fungujeme fyzicky a děláme jako fyzické činnosti a jako jo, když člověk je v té prostě deltě, tétě a představuje si ty vize a představuje si ty emoce, tak to tělo si myslí, že se to děje. Což znamená, že se to už otiskuje v tom podvědomí, ale ve chvíli, kdy člověk začne tak se chovat jako opravdu fyzicky, Tak už to je. jo, tak ten otisk se vlastně prohlubuje a ty staré programy se oslabujou. To dává smysl. Hele, já jsem poslouchala před nějakou dobou nějakého neurobiologa a on říkal, že vlastně, a teď přesně nevím, jak nebudu používat jeho termíny, protože to byly velké slova. Ale jednoduše řečeno, že vlastně je velice důležité chodit, protože pro nás to z určitého hlediska náš systém se očišťuje. Jako dřív, když byla defragmentace disku na počítači, že tak jakoby procesujeme věci, protože dokážeme tím pádem, že se pohybujeme v prostoru, ve svém těle, svým vlastním pohonem, jako na svých vlastních nohou, že necháváme za sebou věci, které potřebujeme pročistit z nás, než když sedíme, a vlastně přijímáme lépe ty nové, že i prostě celkově
to, jakou máme perspektivu, aniž si to uvědomujeme, takže prostě to funguje na takovéhle bázi, že je to prostě jednodušší, takže teď mi to dává obrovský smysl. Dynamická meditace. Dynamická meditace. Takže když by někdo chtěl tuhle tu dynamickou meditaci se naučit a opravdu si ji jako zakotvit, tak může s tebou na Já mám online. produkt, vlastně ten webinář je nahraný a na mých českých stránkách petraadams.cz A pak ji sem i dáme. si může objednat a dostane nahrávku nebo přístup do členské sekce s nahrávkou té teoretické části a té meditace. Takže potom sem dáme link a můžete si to úplně najít. Hele, ty jsi říkala, že kolikrát do roka odjíždíš na retreat, že to je jakby důležitou součástí toho, co děláš, že ty rekalibrace. Snažím se jednou za půl roku. A vlastně ten u Joe Dispenza to probíhá tak, že člověk si může dělat pro začátečníky, pro pokročilý online sám, ale pak pro jako advanced je to týdenní pobyt, že tam člověk musí prezenčně, kdy vlastně se vytrhne z těch známých struktur, odjede někam, ideálně sám, aby tam nebyl s někým, koho zná, protože vlastně tím se jako úplně člověk vytrhne z prostě těch sociálních programů, vazeb, všeho, je tam sám za sebe a je to kombinace teorie a praxe, hodně se tam medituje a dělá se to koherentní léčení a vlastně člověk se úplně jako rekalibruje. Jako tam dělají se hodně ty chodící meditace a prostě do té chodící meditace, když se to jako povede, tak prostě vstoupíš jako jeden člověk a vystoupíš jako někdo jiný. Že vlastně proběhne jako download, jo? Je to jako, že když jsme ty počítače, tak prostě upgrade systému a najednou je člověk úplně jiný člověk a je to hodně silný, jo? Protože vlastně tam je prostě 1200 plus lidí. Já vím, že třeba v Londýně, když to dělali, tak tam bylo přes 2000 lidí, jo. No, to je silný polev, sdílený. Kdy vlastně všichni jako jeden člověk jsou v té koherenci, tak to vytváří to enormně silný pole. A když člověk absolvuje tenhle týden, tak vlastně může jezdit na kratší verze, což jsou čtyřdenní pro jakoby follow-up pokročilej, kdy vlastně je to rekalibrace a tam se míň mluví a víc pracuje. To, že vlastně to množství meditací, které se udělají za ten týden, je stejný jako za ty 4 dny, protože my známe tu teorii všichni, jo? Takže vlastně nepotřebujeme tolik té teorie a druhak Joe Dispenza vlastně dělá výzkum, jo? A oni jak dělají ten výzkum, tak na těch setkáních informují ty lidi o průběhu toho výzkumu, jako o tom vývoji, jo? Takže se tam dozvídáme jako nové věci a vlastně člověk dostane update těch teorií na základě toho nejnovějšího výzkumu. Jo? Takže to není jenom o tom, že se člověk rekalibruje, ale že se vlastně pořád vzdělává. Jo? Pořád je tam ten development. My No. jsme právě říkali už v tom našem anglickém rozhovoru pro ty, kdo ho neslyšeli, že co je úžasný s Joe Dispenzou je, že oni sbírají, že sbíráte data vlastně a že to podporuje i ten vědecký přístup, že to není jenom jakoby něco, jak by se, někdo by to třeba nazval ezoterický, ale že to je vlastně, jako jsou tam tvrdý data, jsou tam informace, které podporují všechno to, co vlastně děláte, to koherentní léčení. Takže A i i jakoby z jako vědeckého vlastně, hlediska. když nastal COVID, tak oni začali dělat výzkum vlivu meditace, nebo ty řízené meditace na to, jestli jak je člověk odolný imunitně vůči různým virům, hlavně tomu jednomu specifickému. A teďka už je publikovaná studie, oficiálně uznaná vědecká studie, že vlastně tou meditací, když člověk se rekalibruje, dostává se do toho jako kvantového pole, do té koherence hlavně systému, tak vytváří bílkovinu serpina A, která zabraňuje vstupu virů do buněk. Takže lidi, co praktikují meditace, jsou odolnější
imunitně vůči virům, než lidi, co je nedělají. A znovu je Publikovaná ty vědecká studie. studie a Už. už je to a dává to smysl zase, protože vlastně to, jak přemýšlíme a to, jak se cítíme, tak vlastně podle toho máme ten koktejl chemie ve svém těle a podle toho to naše tělo buď je oslabené nebo posílené. Takže to je úplně úžasný. Hele, ty jsi se několikrát zmínila, jsi zmínila koherentní léčení. A já říkám jako jo, protože my jsme si spolu povídali a já už jsem jako Už si poslouchala a terapeutka, sečetla věci. No, já jsem už si jako na ně baby. vydělala. Já jsem baby praktika, ale už jsem se s tebou povídala. A trošku jsem četla a poslouchala Joe Dispenzu, taky, ale jako oproti tobě jsem opravdu baby chick. Tak pro ty, co jako neví, ne, nebo to ještě neslyšeli, tohleto, co to je vlastně to koherentní léčení? Koherentní léčení je, že vlastně skupina trénovaných lidí, kteří se dokážou naladit na to koherentní pole, že se dokážou úplně odprostit od vlastní identity, dalo by se říct, a plně se naladit do těch delta hlubokých vln na koherentní energie, koherentního energetického pole, vlastně spolu vytvoří cílené kvantové koherentní pole, které má jasný účel vyladit druhého člověka na tady tohleto koherentní pole. A ten člověk, na kterého ta skupina je vlastně zacílená, zaměřená, tak je to jako ladička, která toho člověka vylaďuje na to koherentní pole, které je charakteristické pro zdravého člověka. A vlastně to energetické pole se vyladí a ve chvíli, kdy se vyladí to energetické pole, tak ta hmota se přizpůsobí tomu poli. A lidi se uzdravujou. A to jsou a zase jsou jsou jakoby potvrzená data, kde byly jako velký uzdravení a byly to kvantové skoky, že jo? Protože ve spoustě těch setkání tam byly lidi, kteří prostě přijeli v kolečkovém křesle a odcházeli po svém. Je A to pravda. Je na internetu, na YouTube je spousta videí, když si člověk zadá prostě testimony Joe Dispenza. Jo, jsou tam spousta lidí, který vlastně se vyléčili i z nemocí, který podle moderní vědy jsou nevyléčitelný. A je to neuvěřitelný, když to člověk zažije osobně. Jo, jako vlastně na těch pobytech, na těch advanced retreats, kdy člověk jde, tak každý den probíhá koherentní léčení, které vlastně ve skupinách 8 lidí, 8 lidí, co vytváří to pole, a jeden člověk, který se léčí. Takže si dokážete představit, že jako 1200 plus lidí, jako No, kolik to těch je jako pokrytých. A ty lidi se léčí. Vlastně ve spolupráci to není jenom o tom, že člověk jako se odevzdá do rukou ostatních, ale vlastně dělají i tu vnitřní práci jako sami na sobě. Člověk musí změnit určitý vlastní vnitřní nastavení, který tu nemoc způsobilo. A tak jako když sedíte na snídani s někým, kdo přijel na vozíčku, a druhý den děláte chodící meditaci a ten člověk chodí, tak je to neuvěřitelné. Jako vidět nebo být s těma lidma, co jsou běžní lidi, který se během toho pobytu, co tam jste, jako vyléčí nebo uzdraví. Tak už to najednou to není něco, co člověk někde viděl, ale pro mě to není dosažitelný, nebo jako, jo, takový to je možný pro jiný lidi, ale ne pro mě, jako tady ty zázraky se nedějou tak jako běžným lidem, jo, to jsou nějaký speciální lidi a najednou to je tamhle paní prostě učitelka ze školky, která najednou začala být nemocná a jako léčíte a druhý den ona jako nemocná není, jo. A to je právě úžasný, protože vlastně to nám přináší celkově jako všem nám lidem
ten potenciál a tu možnost toho, že to může být každodenní zázrak pro nás, pro Pro každého z všechny. nás, pro všechny, jo. Že to jde, že to můžeme, že to Ano. nemusíme jenom, jo, se na to dívat A je to v tak, jako mně se televizi. na tom i líbí, že to není prostě elitářský, takový to, jako že člověk potřebuje nějaký dar, jo. Jako samozřejmě někteří lidi k tomu jako inklinují víc a některý míň, ale je to něco, co je dostupné pro Pro úplně, každého. úplně každého. Jo, a je to něco, co může tím, když se to člověk řekne, že to chce dělat a že se na tomhle chce podílet a že chce, tak je to dostupné úplně, úplně pro každého a každý člověk takhle je schopný léčit sebe a léčit druhé lidi. Takže to, jako, to se mi taky jako na tom líbí, že to není jako jako ten má dár a ten nemá dár a ta má jako schopnost a ta nemá schopnost, jako jo. Někteří mají prostě, každý máme trošku jiný dispozice, ale jako je to Istotné pro všem. každýho, pro každýho. Jo, A a tady je to se. prostě ta mentalita toho, že to je něco, co je nespeněžený, říct. Jakože to koherentní léčení, co vlastně ty akreditované skupiny dělají, jsou zdarma. Jo, jakože když člověk chce, aby ho ta koherentní skupina léčila, tak to není vůbec poplatněný. Jo. Takže Že může se přihlásit, může poslat. Jo, Jo, já prostě. vím, já jsem na jednom byla a bylo to teda úžasný a bylo to hodně silný, to musím říct. Bylo to hodně silný. Potřebujeme No a... víc těch lidí, jo, protože je nás málo. A zájem je velký, jako my jsme prostě permanentně Vytížený. naplno vybukovaný. A to máme prostě ty sedánky, lehánky každý den. Ty brko, no, tak to teda. Tak potřebuje se vyškolit víc Quantum Angels. Čím víc, tím líp Tím pro víc, tím líp. všechny. Pro všechny, to je pravda. Pro všecko, pro jednotlivce a pro sdílené pole. Hele, Peti, nám to zase uteklo velice rychle, 12:02, protože dva, lidský čas tady. ano, to je 20:22 u nás. Takže je něco, co jsme ještě nepokryli, nebo co chce být řečeno? Takový množství věcí, co jsme nepokryli. Jo, to já vím, pro dnešek, OK. Teď a tady. Já vím, jako my bychom mohli pokračovat další pár hodin, jo. S tebou Jako jako já... vždycky prostě to tak uteče. No právě, my jste byl taky, jako já tam mám tolik otázek, kterých jsem si ani nenapsala, jako mám je tady v hlavě, tam je tolik křižovatek, aby jsme ještě mohli něco vyjel. Takže samozřejmě máme anglický rozhovor číslo jedna, český rozhovor číslo jedna, takže budeme třeba pokračovat zase v seriálu číslo dvě a Jo. tak. Právě začneme tak pokrývat ty chtěla další říct jako věci. na závěr, jsou je jako věc, že my vlastně v té dnešní společnosti jsme hodně programovaní na konzum, na to, že vlastně jsou ty věci vnější, které nám způsobí, že se nějak cítíme vevnitř. Ale ono je to vlastně naopak. A já jako apeluju na to, aby si lidi uvědomili, že ty vnitřní pocity a emoce máme plnou moc nad tím je vytvářet bez ohledu na to, jaký je to vnější prostředí. A nejsme učení to dělat. Vlastně jsme učení, že když se nějak cítíme špatně, tak se kompenzujeme zvnějšku. Jo? Čokoládička, vínečko, jo, dovolená, cokoliv. A jako ano, je to práce, ale je to hodně osvobozující, protože v tom je ta svoboda, že vlastně my jsme schopni tvořit emoce zevnitř ven a ve chvíli, kdy vytvoříme ty emoce vevnitř si sami, že nedáme tu moc tomu vnějšímu prostředí ovlivnit, jak se cítíme, tak začneme přitahovat víc těch vnějších věcí, které začnou víc podporovat ty emoce, které cítíme. Jo? To je něco, co pro mě bylo jakoby mind blowing, jako
život měnící si tohle to uvědomit, že to Hmm. nejsou vnější věci, které způsobí, že se nějak cítíme, ale že já mám plnou moc nad tím vytvářet emoce a mám plnou schopnost se naučit vytvářet takové emoce, jaké chci, bez ohledu na to, co se děje ve vnějším prostředí, a v tom je ta svoboda. To je ta Obrovská ultimátní svoboda. síla, ultimátní svoboda a ultimátní síla, když už se hodně mluví o vstupování do síly, to je úplně úžasný. Takže vlastně A my máme. čím víc vytváříme pozitivních emocí, tím víc vytváříme energetické kapacity pro to tvořit to, co chceme tvořit, protože nás to energeticky nevyčerpává. Úžasný, k tomu není co dodat. Tvořit můžeme všichni? Tvořit zázraky zevnitř? Perfektní, ale moc ti děkuju za další úžasný rozhovor. A budu se těšit, nebo my se všichni budeme těšit na part two. Seriálu. Seriál, ano, seriál s Petrou Adams. A z Louisiany. Takže já ti moc děkuju, že jsi na mě udělala znovu čas. Děkuji ti za úžasný rozhovor a budu se těšit na další. A vám přeju, ať si tenhle ten rozhovor užijete stejně tak moc, jako jsem se užila já. Mějte se krásně a tužte zázraky.